Zastávka Dolní Chabry sloužila vždy jako konečná pro linku 162, která tuto městskou část od roku 1969 obsluhuje. Skutečnost je ovšem ta, že v roce 1993 byla původní konečná se jménem Dolní Chabry posunutá o 400 metrů dál a zde vznikla zastávka Bílenecké náměstí. Se zrušením starého obratiště zde byla vybudována nová nástupiště. Jistě je k povšimnutí, že jedno leží přímo v silnici, kdežto druhé má vybudováno poctivý záliv. Podle umístění přístřežku k prvnímu nástupišti se ujistíme, že směr do centra je tudy a druhé nástupiště je proto spíš výstupní. O něco méně k povšimnutí je stromořadí za druhým nástupištěm, které vytváří průhled na nenápadný rodinný dům vzadu. Průhledem vede cesta pro pěší a auta mají příjezd z hlavní silnice podél sledovaného domu. Stačí tedy nahradit cestu pro pěší další silnicí a odkrývá se nám půdory zbývalé trouhelníkové smyčky pro linku 162. Dříve končící. U Půdorysu zůstaneme. Vedle zastávky vidíme starý románský kostel se hřbitovem z konce 12. století. Ale archeologický průzkum před 40 lety objevil pod dnešní podlahou kostela základy dalších tří starších náboženských staveb. Půdorys té třetí největší dokazuje rotundu s průměrem přes 12 metrů, čímž se údajně stává druhou největší objevenou rotundou na českém území. Všechny nalezené základy byly po dlouhou dobu v kostele dostupné k prohlédnutí, ale tento přístup byl k neustálému poškozování zbytku. A tak byly nedávno zakonzervovány a zasypány štěrkem. Archeologické nálezy přesto naznačují, že toto místo muselo dříve nabývat výrazně většího významu. Dnes sice představuje Bílenecké náměstí z té centrum severní části Dolních Chaber, ale ona celá tato oblast moc významná není. Na velký rozvoj místa a možná i kostela si proto budeme muset počkat, než se Velká Praha rozšíří až do svých nejsevernějších krajů. A do té doby zůstanou Dolní chabry hezkou malou čtvrtí, která si zaslouží hodnocení 70%.